Ahoj děti, stranu nadepsanou, tři prázdný obdelník, dokončíme čtvrtým cvičením. Tak, přečtěte si zadání, prosím. Kdo si vzpomněl? na tohle. Přečti ale co? od zhora dolů jsou sloupce a počítej. No takže sloupce příkladu to bychom si měli nejdříve trošku procvičit, takže tohle cvičení, co se bude teďka odehrávat, objeví se příklad, ten vám přečtu, vy se ho snažíte vypočítat dřív, než se objeví výsledek. Ano, takže dáme tu největší rychlost a jdeme na to. 1 a 3, čtyři.

Jedna a dvě. Tři. Tak to by nám stačilo, takže to jsme si trošku připravili. No a jdeme na ty sloupečky. Takže zase budu ukazovat ty příklady, budu je i číst. A stačí, když budete říkat výsledky. Ano. Jedna a tři. Čtyři. Tři a dvě. Pět. Stačí, te, nebo mám pomalej, jedna a jedna, dvě, dvě a dvě, čtyři, druhý sloupeček čtyři a jedna, pět, jedna a jedna, dvě, jedna a dvě, tři, dvě a tři, pět, dvě a jedna, to už je příklad ve třetím sloupečku. Tři, 2 a dvě, čtyři, jedna a čtyři, pět, tři a dvě, taky pět, a teďka dvě a tři, jasný pět, tři a jedna, čtyři, jedna a dvě, tři, 4 a 1, 5. Kdo stíhal a ještě k tomu počítal správně velký potlesk a můžeme říct, že tento človíček umí sčítat do pětí.